to je vlastně moje sbírka zvonečků, který mám různě z dovolených, nebo k narozkám, nebo k Ježíšku jsem je dostala. Zvonky jsou taky třeba v kostele, se s nima zvoní omších, nebo podle toho, jak cinká, vlastně člověk pozná, jakože někdo umřel. Já bydlím v Třebihošti. Vůbec mě neláká chvilku města. Na vesnici je to prostě takový víc klidný než ve městě. Tyhle kytky budou poznávat důchodci v domově a budou mi říkat, jak se ty kytky jmenujou. A vlastně mi je popíšu třeba a tak. Mě se tady vadne, tohleto. Country house. Jo, a tohle jsem se chtěla zeptat, Jirko. Co to je? Já. To neznám. Říká se tomu Knetovka. Jirka je můj kamarád ze třídy. Neměl moc kamarády, protože má takovou psychickou jakoby nemoc, že často se nechá vyprovokovat tím, že jsem jakoby ho bránila, nebo tím, že jsem ho dokázala pochopit, tak jsme se nějak zkamarádili. Někdy fakt se chovám někde na servis. Věřko, mohla bys nám všem představit ten svůj záměr o to přiblížit nejmladší a nejstarší generaci vzájemně k sobě? No, prostě jsme se domluvili v domově důchodců. Vlastně si vždycky připravím nějaký téma a vymyslím na to různé hry. A jde mi hlavně o to, aby začali vzpomínat, aby mě řekli něco o svém životě, protože každý prožil úplně něco jiného. Dobrý den. Dobrý den. Tak Bětko, to je paní Evička. Ahoj, jak se mě jmenuješ? Já jsem Bětka, no. A je mi 12 let. Ano. A já jsem Eva. A je mě 70 let. Paní Eva má hrozně ráda písničky. Jo. A když by si byla tak hodná a jednu ji zaspívala, tak zkus ten Kostelíček. Tak jo. No, Kostelíček, když my jsme tam chodili, tak byl docela v dezolátním stavu, ale a teď to opravili. A to už jsem neviděla. Tak třeba ještě uvidíte. Tak 3, 4. Ten zvičínský kostelíček, kolem něho černý les. Ten zvičínský kostelíček. Je tady úterý odpoledne a jsou tady chytré hlavičky. Ahoj, holky. Ahoj. Ahoj. A oni si s námi dneska přišli hrát na ty naše chytrý hlavičky. Já se jmenuji Bětka. Tohle to je moje sestřenka. Eliška, jí 15 let, bydlíme spolu v jednom domě a hlavně máme doma hodně koní. Jezdíš na koni, když máte koně? Jezdím na koni. No. A mohli byste tady na všech podívat? No, jestli vás naloží do autobusu, tak klidně přejďte celý domov důchodců, nám to určitě vadit nebude. Chcete někdo zvoneček? Vemte si zvoneček ode mě. Takže jsem sbírala ráno kytičky, takže mě někdo řekněte, co je třeba to. Super. Dobře, správně, tak první jste to uhod, jste dobrý. A tohle víte? To je jetel. Bavili dneska trochu i o kytičkách, tak pro vás mám takovou kytičku. Já děkuji za tu kytičku, se žoda. O, nebraťte, teď příště tam určitě s náma budete taky. Mám vám jí dát tady k zrcadlu. Tak jo, tak nashledanou, mějte se. Kolik jste mouky vezli? 400 gramů.
babička mě vždycky naváděla, jakože k tomu, jak to mám dělat vždycky. Já jsem hlavně mítala vždycky. Co vždycky babička říkala? Co? No, když jsi říkala do trouby, tak jsi říkala s Pánem Bohem. Já neříkám. Moje prababička bydlela tady naproti našemu baráku. Zemřela před 5 měsíci a bylo jí 94 let. No a tady je panenka Maria a Ježíš. Často jsme třeba přerovnávali skříně, protože si nepamatovala, co tam má za oblečení. A většinou to bylo spíš jenom kvůli tomu, aby tady někdo s ní byl a aby se s ní někdo bavil, aby tady nebyla tak sama. A většinou jsme se třeba kvůli tomu pohádali, protože mě to prostě už nebavilo. Takže jsem se s ní často hádala a pak mě to prostě mrzelo, že potom brečela a bylo jí to líto. Mění se. I třeba vem si takový přírodě, jako motýl švétí z kukry, jako duše z těla vystoupí. Vidí sám sebe, svou mrtvou schránku. No vidíte, takhle mě nikdy nenapadlo nad tím přemýšlet. Myslíte, že nějaký další život? Přemýšlela jste nad tím jako někdy? No, já myslím, že prostě, když srdce přestane tlouct, takže je konec, že žádný myšlení nebo někde. Nejsem nějaký ten spiritista, abych věřila jako v druhý život, nebo to ne. Je, ta je krásná. O, děkuju. Dáte si? No, to tě učila maminka vařit, pít. No. Vařit, pít, tak jako okoukávala jsem to od mamky, ale tuhle bábovku jsem dělala s mojí prababičkou. Až se jednou budeš dávat, zlatíčko, šťastný muž, který si tě veme. Tak moc děkuju. Já mám koně, pravý koně, to jsou koně mý. Já mám koně, pravý koně, to jsou koně mý. Já jim dám ovsa, oni skáčou ovsa, já mám koně. Tak, ohmatejte. Kuň? Jo. Já vám to postavím tak, jak by to stálo, kdyby to stálo na zemi. Dromedár. To nesmíte říkat, ale je to dromedár, super. Tak, pořádně ho ohmatejte. To je prase nějaký. Ne, je to nosorožec. Zkusíme teďka zase něco jiného. Který pohádce se vyskytuje zvíře jako hlavní postava? Vlk. Aha, a z jaký pohádky byl? No, z Červený karkulky. A přesně k tomu my jsme se teda chtěli dostat, protože na těch posledních chytrých hlavičkách by nám mělo z toho vyjít takový divadlo. Budete s náma hrát? Ano! Super! Jero, takhle málo. Dost. A pomáhá ti v tom taky Eliška? Snaží se. Jo, Eliška se snaží. Vždycky mě děláme čas příliš obrečená, že ten program nemá řeči něco vymyslet. To je pravda, tak jako musím to vymyslet, jo. Poslední byly zvířata a dneska budeme trénovat ještě takovou vtipnou karkulku. Všechno to je chabá náhražka za to, že dřív bylo naprosto běžný, že v domácnosti žili 3 generace. Ale víš co, zase některý lidi mě třeba řeknou, že jako v domově důchodců jim je o mnohem líp než doma. No, tak jaký může být lepší než doma? Jak? To je doma tloukli? No já nevím, ale říkají, že jim tam je líp prostě. No teda, mám si dneska trošku víc? Čau, já jsem Anička. Tak přátelé, máme tady novýho kamaráda. A tím je Jirka, tak ho přivítejte pod leskem, prosím. Karkulka, bude Bětka. Já. A protože nebudu mít vlka, ale dinosaura, tak to bude hrát můj spolužák Jirka, který
je do dinosaurů úplně posedlý a má je strašně rád a všechno o nich ví. A paní Míla bude dělat teda jako, že třeba tady si takhle přinese tu buchtu, začnete jí krájet a já jakože přijdu rozespala, sednu si takhle k vám. Karkulko, pěkně se najez, dědoj a babičce půjdeš, budeš jim popřát k narozeninám. Tak a najednou takhle jdu, pojď dinosaure. Kdo jsi? Já jsem Edmontosaurus. Říkala, no. Když jsme se naposled viděli, že jste v tom kostelíčku dlouho nebyla, tak já jsem vám ho přinesla ukázat opravený. To je ono, ano. Škoda je tě, holka, holka londrovouka, že já jsem tě nedostal. Krásný. Ještě, že existuje taková elektronika, na co se to může nahrát. No. Že se může všechno na to natočit, nahrát. Je to pěkný, no. A už je vám líp? No, už trochu jo. No, nejdůležitější v životě je zdraví, abych byla s rodinou, abych si užívala ty vnoučátka, abych mohla být doma, to bych si přála. A to už se nesplní. Pane Oline, potom zeptáte, koho to mám s sebou. Zeptejte se, koho mám s sebou. Koho máte s sebou? To je můj kamarád Dinosaurus. My bychom potřebovali, ona mu je zima, jestli bys mu neuháčkovala svetr, bylo by to možný? Ráda upletu, když to bude dobrý pro toho pana Dinosaura. Tak, teď všichni budeme zpívat. Černé oči Černé oči děte spát, však musíte rád. Babi, už máš ten svetr? No, zrovna jsem ho dokončila. Tak já myslím, že jsi to odhadla, že ta velikost je správná. Jo. Pojď, dinosauře, jdem spát. Bylo, nebylo, ale já myslím, že bylo. Před dávnými časy sedmihlavá dračice by se děla dráče, tatínek. Jožku, už bys toho mohl nechat čtení, už to všechno spí a necháme to až zítra, ano? No jistě. Tak to byla celá pohádka o Karkulce. No a já bych hrozně moc chtěla poděkovat i vám všem, kdo jste se přišel podívat. Takže tak. Úplně jako poslednímu bych chtěla strašně moc poděkovat Elišce. Mi tady si všim pomáhá a ne, jakože... Já už začínám brečet, jo, ale ona mi prostě úplně se vším pomohla. Uh!